Nastůl číslo 17, Martinko Tomáš, Kotek Dominik. Na 17, Martinko Kotek. Stůl číslo 3, Pils Jakub, Rusnáková Markéta. Na trojku Pils Rusnáková. Stůl číslo 4, Kupec Rostislav, Sivěc Matěj. Na čtyřku Kupec Rostislav, Sivěc. Na stůl číslo 12, Koblovská Dominika, Vytásec Adam. Na dvanáctku Koblovská, Vytásec. Na stůl číslo 1, Daňová Andrea, Adam Šidíří. Na jedničku Daňová Andrea, Adam Šidíří. Stůl číslo 2, Běžík Šimon, Synková Kristýna. Na dvojku Běžík Synková. Na stůl číslo 15, Vincent Martin, herec Lukáš. Na 15, Vincent, herec